Gauler. Změnilo se u tebe něco od minula? Když tak budem rádi, když nám dáš vědět. A no, my jsme to mohli dát dopředu trošku vědět teďko, takže jsme rádi, když si někdo přijde, kdo bude mít nějaký little Toniček, zdravíme. Yes. Začal jsi být hodnej, doufáme. Jo, on je hodnej. A neviděl jsi někde moji kšotovku? Ne, jo, to je tam, vepředu. Jo, jasně, tak jo. Ano, pokračuj. No, a pokračuju. Tady je ta havajská židle naše, super. Ahoj, Fingy, zdravíme. Už po práci, tak svek, super, ideálka. Paráda. Tak to za chvilku můžem klidně začít. No. Je tady někdo, kdo by měl zájem si nechat vyložit? Little Toniček by poprosil výklad. OK, ty jsi dostal minule, tak uvidíme. No, ale jestli tady nechceš dávat Little Toničko. No tak mně to přijde brzo, mně přijde, že ty karty jako ani neměly moc o čem mluvit, víš? Jo. Že... Ještě... Jo, a Drawler, já jsem nad tím nějak přemýšlela. Drawler, fakt? No, protože on píše, hele, v práci všechno OK, furt nevím, jestli se stěhovat do Tábora nebo Praha. Hele, ale já jsem pak, jsem ti chtěla psát, jsem si pak říkala, ale nebudu psát, to je jako to. Ale jsem ráda, že o tom píšeš, protože mě pak došlo, že v tom výkladu, že to byly rodiče, viď? Jako kdyby ta máma tě držela zpátky a táta tě jako chtěl nechat vylítnout z toho hnízda. Tak by mě zajímalo, jestli to tak je. Ale no, to je zajímavé. No, tak jo. Mm-hmm. Little Toniček, dobře, v pohodě, to někoho jiného. Yes, hele, 15 lidí. Zdravíme, dobrý. Yes, zdravíme. A Maria Masara chodí často i na mý streamy, Big Up. Mm-hmm. A to je Base Arab, jako jestli basovej Arab? Nebo jak to je myšlený? To je tvý... Arab. Nebo to je tvý real příjmení? A není v tom jako S? S, Arab. B, B, S, nevím. B, S? No nic, je tady někdo, kdo by chtěl vyložit? Jako jestli tady někdo je, kdo by... Jo, a jsme na Twitchi taky online teď. Kdyby yes. Byl zájem. No... Bomba, neviděl jsi tady drtičku někde? To ti neviděla, tak já tyhle ty propriety moc nehlídám. Dobře, nevadí. No. Tak jo, jestli to je moje real příjmení. Aha, hustý, tak to se omlouvám, nechtěl jsem ti nějak urazit. Masara, hezky. To je dobrý, to je jak Masara, ty. Mm-hmm. Tak, jestli, já právě jsme to, včera jsme to mohli dát ven, protože jsme věděli, že zase přijede tým. Čau babi, že jo? Ale lidi neznají čau babi, ok? Tak někdy to znají. Tuhle hlášku známe my. Čau babi tým je babi s dědou, jo? A ty prostě vždycky přijedou a hlídají nám Madame Plenkovičovou. Takže... Emičku. Emču naši prostě prvorozenou, že jo? A takže to, takže ty hlídají teďko tam blbnou nahoře, jezdí na motorce, co hraje. Jo, to jsme koupili takovou, to není motorka, to je růžový autíčko. To je odrážedlo motorka. Má to 4 kola. No a tak je to 4 kolka, ale není to auto. Týpek píše... Nechal bych si, ale asi mám strach. Z čeho máš strach? No, ne to. Z čeho máš strach, že ti tam vyjde smrt a umřeš? No. Do týdne, to se nestane, kámo. To se nestane. Není čeho se bát. No, hele, tohle jsou andělský karty, to vůbec ne to. Jsou andělský karty, kámo. Hmm. Takže, jestli chceš... Jestli se, jako čeho třeba se bojíš, to by mě zajímalo, no. Čeho se bojíš, že by se mohlo stát, jako není to žádná ostuda, ne. My, ale my ti rádi vysvětlíme, proč není důvod se bát, co jsi chtěla říct? No protože ty tady byla teta, ještě naše zase jako jiná, jo, a ta říkala, že, tak jsme se o tom bavili, o tom vykládání, protože ta moje babička, jo, byla prostě taková, jakože to mám vodní, taková trošku čarodějka a teď přijela její ségra ještě, co je jako naživu a její dcera, tak jsme se s ním o tom bavili, protože oni to jako oni znali, že jo, jak vykládala a to. Ale ta třeba jako je taková hodně racionální typ a říkala, že by se toho takhle bála, že by nechtěla vědět, co se všechno přesně stane, ale já jsem jí říkala, že tohle jsou karty andělský a že jsou hrozně hodný a že ti spíš jako pomůžou, když seš na rozcestí. Pomůžou ti, nedáš ti depku do hlavy, no, když si pak říkáš. Kurva, do teď neumřu, co budu dělat? No, to ti neřeknu. No, takže co, kámo? Jdeš do toho? Nebo se bojíš? Tak na základce. Sníš tu žížalu, nebo se bojíš?
Ach jo, přesně, chtěla jsem říct něco vtip o tom... O žížalách. No hate. No hate žížaly. Já jsem si dneska koupila super mikinu v Sycháči, nejenom že teda Cosmic Babe, jo, tady v Třebechovicích. Za kolik? Za 50 korun. Cosmic Babe. Ale, když jsme u toho hejtu, tak hele. Je to teda obrácený, takže by to musíš přečíst asi. Cosmic Babe. Ale myslím tady ten text. Tak, tohle, koukej. Mikčajo z Třebechovického Sekáče a podívej. No. A co tam je napsaný? Proč být rasista, sexista nebo homofobní nebo transfobní, když můžeš prostě jenom držet hubu? Nebo yes, spíš jako bejt pakichu. Tak jako tohle jsem koupila v Třebe. Dobrý, asi za 70 tohle bylo. Jak jsme na Twitchi? Spacelove666. No. A Maria Basara píše, já se nebojím na... Dobrý, na co se mám ptát? Na co chceš právě. Jako jestli je třeba ně... Jestli si myslíš, že si zaslouží, že je správná chvíle na výklad v tvém životě, a.k.a. jestli jsi na nějakém rozcestníku, potřebuješ třeba poradit, nebo někdo třeba v tvém okolí si myslí, že tě, že něco na tebe, do tebe jede, nebo něco, nebo si nejsi jistá s něčím. Ty karty ti pomůžou v hodně věcech. Mega. A Little Tenček nás jako, co to je bububu, proč nás strašíš tady? Ne, to není na nás. Tak dobře, no. To jsme s ním my minule? Hele. Co to je? Katilek. Nový sledující. Dobrý. Zdravíme. Vítej u nás na streamu. Až bude Aja vykládat, tak ty karty budou vidět tady na tom Twitchi právě. Takže je to dobrý pro lidi, co zrovna dostávají výklad. Třeba trošku upgradeujeme setup každým krokem. Hele, Maria Basara Pieredy si myslím. Dobrý. Jo. Jo. Takže máme... Yeah. Oh, to já se vždycky zaseknu. Nesmí si dávat nohu přes nohu, no. Tady s tím stolem. Tak počkej, tak kdy budou nový tracky? Mhm. No, kdy budou nový tracky, nevím. Teď úplně ne. Teď asi. Úplně ne, možná budou nějaký klipy. A pak budou nějaký singly. Každopádně, jestli chceš poslouchat Space Up, máme venku 7 alb. Mhm. Takže no, je to fakt materiál, hodně. No. Jeden čas jsme vydávali třeba 2 alba za rok. Mhm. A teď prostě... Fuck. Dobrý, máme tady CBDčko, jako vždycky, takže já jdu balit brko. Takže já jdu balit brko. Je tam zvuk? Jo, je tam zvuk. Dobrý. Počkej. Halo, je tam zvuk? Moment. Jo, on je mini. Dobrý. Ten tam bude v tom videu. Dobrož, zdravíme Vladimíra Špátou. Yes, zdravíme, čau kámo. Tak jo, je tady 17 lidí. Super. Pojďme, let's reveal the magic. Tak jo, takže jdeme vykládat. Komu jsme to říkali, že budeme... Maria Basarab. Maria Basarab, ano. Ano. Zdravíme, no ano, ale jakoby, takže to je holčička nebo chlapeček? Holka. Holka. A víme dotaz, nebo to je teda orientační životní výklad? Nebo chceš prostě, necháš se překvapit, co ti ty karty budou, oni bez tak řeknou, co budou chtít, ale... No to řeknou, no. Dobře, takže na holku, jo? Mhm. Tak teda se nacítím. Teď se super pes, to nasála nosem. A... no, teď se teda nacítím a poprosím tedy karty. Karty, aby nám karty. Řekly. By the way, máme tady 100% úspěšnost na výkladech. Nikdy nenapsal nikdo, že to je bullshit. No to jo, no. Jo, jednou napsala holčina, že to je bullshit a pak si sedli doma se svým přítelem a řekli, že vlastně to vůbec není bullshit, že vlastně to je dost velký reel. Že to je pravda. Že to je dost true. A já teda jenom jsem chtěla říct, že vlastně udělám teďko, jo, a že je pořád možnost psát mě do DM a Kadraka, kdybyste chtěli soukromej deluxe výklad, komplexní, na třeba 40-50 minut, hodinu. I tak, s pokecáníčkem, jo. Všechno je možný. Kdyby třeba někdo to chtěl zkusit, nechcete to zkoušet třeba na streamu. Bojíte se, že by se o vás odhalili nějaké pokušení? Přesně, tak je to dobrý, můžete napsat Aje a ona vám věnuje hodinu svého života za 5 kilo. Prej na Twitchi jste off, bo to vypadá? Aha. Hele, aha, tady ne. Ne, já jsem nedal. Na kartiéry. Můžete zároveň koukat, je tady vidět kousek toho brka, co balím. Hele, nemáš tady na Biendu? Jo, tohle. Jako, že jo, není člověk ten, který by se zavděčil všem.
a dobrý, jako v úřadě dobrý to bude, s tím velkým pánem, ten tam nad tebou drží ochranou ruku, je tam vzájemná nějaká láska, na cestě, já bych řekla, na cestě zlepšení problému právě s tou falší, takže se tě to asi nebude úplně týkat, jenom bych si dala bacha na to, co se děje doma, protože tam může dojít k něčemu, kdy překročíš nějakou svoji pravdu, jo, nebo kdybych to tak řekla, jako, jak jsem říkala, vím, že něco dělám blbě a přesto to dělám, jo, tak v domově bacha, prostě jako jednej se svým svědomím, v souladu se svým svědomím, jo, a jenom prostě bacha na dary ve společnosti. No, to se asi nedáš úplně bacha, ale asi víš, co tě čeká a můžeš na to být připravenější. Občas ty karty jsou dobrý tady v tom, že ti jakoby připraví na nějaký moment a ty si ho představuješ, že bude třeba hroznej, ale pak přijde něco a říkáš si, no mohlo to být horší prostě, je to v pohodě. Protože si předtím představíš tolik věcí, že se může stát, že dostaneš úplně kde co a bude z toho tohle, ale pak zjistíš, že to je vlastně úplně nějaká píčovina. Ale dojde ti, že ty karty to řekly předem, což je zajímavý. Co tam zase Letoníček píše? Ty na Vojtu Fre? Jo, on už se ptal předtím v komentářích, on to prostě potřebuje vědět. Já co na to říkám, nebo ty? No, asi já nebudu říkat na svůj repšo, takže ty, to je otázka na tebe. To je já, co říkám na Vojtu Frep, já to žeru od samého začátku, ještě od té doby, co říkal, můžu to říct, co byl? Ne. Tak nemůžu, od té doby, co byl, něco, tři tečky, jo? No, dobrý. Prostě to mega mě to baví, protože mě prostě úplně miluju, když jako rapuje o tom, jak je malý dítě, jak jede třeba vzadu v autě, nebo jde dolů s košem a tak, prostě mi to přijde jako super vtipný obrazy, no, to je jako bomba. Yes. Je to osvěžující pro mě, takže já ho mega supportím, v tom mě to baví. Jo? Yes. Život je na misevách. Teď je tady Harry, že jo? My máme už jenom asi 24 minut, takže jasně, ježišmarja. Za stolik výkladů nestihne, no, ale dám bych toho Ferryho. Já bych s tou Márií, jako určitě, jako já vlastně nemůžu nic poradit, protože možná, že tam opravdu jsou nějaký, jako, nějaký hajzlíci. Možná, že intuice tě neklame, já ti vlastně nemůžu tady jako optimisticky říkat, jako buď v pohodě a věř všem, to není pravda, no. Oni se tam opravdu ukazují, že nejsou úplně dobrý. Prostě buď opatrná, já bych to řekla takhle, buď opatrná, našlapuj obezřetně, buď přítomná, jako vědomá a jako jednej v souladu se svojí pravdou. Prostě to bych řekla, jako, abych to ukončila. Souhlasím, já bych řekl úplně to stejný. Výborně, děkuju za podporu. Pečlivě našlapuj, krůček po krůčku, všechno bude v pořádku. Fajn. Hele, tak kdo jde dál? Ferry. Pardon. A kdo znáte Ferryho beatstack? Ferry. Ferry, a co chceš vědět? Kdy začnete uklízet doma se ségrou? Kdy mamka si dá nohy nahoru, jo? Nebo jako co potřebuješ vědět? Můžeš, no? Ne, my jsme byli u Ferryho doma. A já prostě do dneška to nemůže zapomenout. Já si říkám, já jsem si toho teda nevšim. No jasně, že si z toho ty nevšim, že jo, ale Mária, nemáš za co, měj se hezky, ať jde život fajn. Měj se hezky. A zdravíme Hrokopa, Poloubka. Je to on? No to je přece Brňák, ne? Jo. No počkej, já teď nevím, nechci udělat nějaký fopa tady. Prokop Holoubek? Mhm. No. Zajímalo mě štěstí, tak ty jsi takovýhle jako přímej tah na brachu. Prostě zajímá převážně o štěstí. Jestli prostě tam bude štěstí, nazdár, nic mě nezajímá. Jako, ale... Co se to děje? Nevím, jak to popsat, jasně, uděláme výklad. Akorát se nám to tady nesmí prostě odloupnout tady ten... Ne, nic se neodloupuje, ono to nebylo zapojený. No, tak. Hele, dobrý. Hele, asi tě přestanu to. Jsme zpátky ve hře, mě neplatí. Právě, no, tak nevím. Ještě tady hulíme moje CBRčko. Takže co, já tady rozhoduju o týhle show. Já vím. Já říkám, kdo bude kdy vykládat. Tarot pimp. Já tady pimpuju tyhle karty. Tak, já musím otročit. Vždycky Vojta mi to pověsí na ledničku, zítra věštíme, tak se připrav. Nekecám, jo. Ne, sranda. Tak. Dva lidi odešli kvůli tomu. Filip Douša, jo, ale musíme to stíhat mega, podívej, 16.39, ježišmarja, to mi trvalo tak dlouho, než jsem se ano. Nežavila, já si vždycky budu muset nějak... Jsme, hele, ještě půl hodina, takže takhle. Beredio. Zdravíme Adelu Kosovo. Zdravíme Adelku. Hele, dobrý, já jdu na tebe, Ferry.
ty tvoje beaty, víš, taky tam furt něco šudláš, víš, jo? Pořád pokojíčku, víš? No, když se uvidíš tam těma hochama, takže pozdravujem. Jo, teď se viděli, taky jsem pozdravoval. Ty byli moc sympatický, hoši. Mhm. Tak, dobrý. Snitch říká, ten dostal výklad minule. Ne, a ne, já myslím, že nedostal. Nakonec ne? To jo, Ferry už má svý studio. Ne, není pokojíčku. Hustý, a já jsem akorát zapomněl říct, ať uděláme ten, ať mi to řeknou všechno v tom jednom prděle. Co? No, aha. Ty. No, vidíš, myslíš, že ti to říkají blbě? Ne, jako jo, ale že jsem nepoprosila, ať mi to řeknou v jednom. Jo, hele, a já to tady... Hej, tady zase vdova, je to normální? Je to normální. Zase vdova ve středu, to je zase tvoje máma, kámo. Ale, no, ježiš, já jsem mu to přivolala, ne? Jako, to je zvláštní. Ježišmarja, Ráďa, hele, zdravíme. Čau, Radku. Hele, jako Ježíši Kriste, já jsem vykládala teďko o víkendu, prostě dvěma ženským za sebou. A normálně oběma tam šlo úplně stejně, takhle měli pokušení v prostředku. A to není náhoda, jako já to míchala, když jsem to míchala, ne? I kdybych to nemíchala. Míchala. Jinak na Twitchi jsou vidět ty karty, jo. Takže kdo máte zájem, mrkněte na náš Twitch Spacelab 666. Přesně tak, hele, prostě dá se jí sdělat, opět tady je žena, dneska to je jakový ženský téma. Je to tvoje máma, kámo. Možná, že to je ta tvoje máma, ale jako takhle, jde štěstí, jo? No protože, hele, máš tam štěstí normálně a nejseš na tom Twitchi, že by se smrknul. Mrkni na Twitch, kámo, máš tady vdovu, tvoje máma je přímo ve středu. Ale ono jde, hele, ale ty vole, do prdele, to je úplně jako, co jsem říkala já, zloděj vdova štěstí, jo, čili zloděj, jí bral energii, ona byla vyčerpaná a normálně jde štěstí, to znamená, že to otočí. A třeba prostě s tím uklidem si pomůžete. No, ne, já vím. Ale ona je vyčerpaná tady, protože zloděj, že jo, bere energii, jo. To seš ty ten zloděj, no, když neuklízíš, kámo. No, jakoby, protože ona, jako to. No, já si jabrl. Prostě zloděj bere energii dobrým kartám a špatným kartám nebo lidem, jo. Takže když je třeba se špatnou, tak když je tam smutek, tak prostě ti někdo jako vlastně vezme ten smutek, pomůže ti z toho se vyhrabat, jo. A když je to s dobrým, tak zase to jako bojkotuje to dobrý. No, takže, hele, jde štěstí, jako, u ní se to zlepší, ale ne, jako, vy to budete mít jako dobrý mezi sebou, takže dobrý. A ptal ses na štěstí, no, jde ti tady voják štěstí a naděje, jde ti to tam, ty to cítíš v kostech, opravdu. Soudce nemoc, voják, hele, takhle, v úřadě to stalo za prd, řekla bych, byla tam nemoc. Škola, nebo? Řekla by školu, jako, to je jasný. To celý o jeho mámě, nebo to je jeho? Ne, on je v prostředku a teď takhle ty karty, jako kdyby mě odpověděly na moji otázku, což je teda crazy. Jestli mě ta včela nějak nepřekšaltovala. Nemoc. Aha, tak nemocnice? No. Takhle. A jo, vidíš. Hele, je tady opravdu, ale to máš pravdu. Takhle jo, v soudce nemoc, to je pravda. Prostě to je úřad, jako že jo, to je nemocnice, tak je tam štěstí. Takže, jestli někdo z vás půjde k doktorovi, tak to dobře dopadne. No, takhle bych to řekla. Nebo ta máma, jestli něco... No, jo, vlastně jeden z vás. Jeden z vás, jo. Já nevím kdo. No. Ale teda pozor, ona tam má nemoc. Jo. Jo, máma tam má nemoc, jo, ženská. To je ta smrt, velký pán. No, to je nečekaná nemoc. Mm-hmm. A že už se stala, nebo že probíhá? To je nečekaný. Takže to prostě teď, takže buď to víte už, nebo co to neto. Ale může to být jako prostě... Teď jako nechci říkat zlemená, no. Covid. Nebo covid, jo, prostě. Covid je dobrý, kámo. Takhle, já neodhadnu intenzitu občas, jako s jakou ta událost třeba přichází. Jo, takže třeba jsme vyložili někdy něco, co znělo děsně jako hádka, pak z toho byla prostě takový štěkanec, nic moc. Takže jako jí se nemusí nic zlýho dít, ale má tam nemoc, jo. Má tam nemoc a dost jako překvapivou, neví to. A říkají karty, jestliže půjde do té nemocnice k doktorovi, prostě na vyšetření, něco se bude dít, tak jí tam jde štěstí, přichází štěstí. A vám tady jde voják štěstí naděje, čili dobře to dopadne, nebojte se toho. A ona tady má zloděje, ty vole, hele, bacha na mámu. Jako, bacha, prostě dávej na ní bacha, jo. A kdo by to mohl být?
Máma. No, zloděj takhle. Přítel? Ne, takhle, jak jsem říkala. Zloděj energie, že jo? Jsme si dělali prdel, že neuklízají, ale ona má něco... Ale... Seš to ty, kámo. No, jakoby... Takhle, ona prostě dlouhodobě má nějaký trápení, prostě něco jí tam vyloženě bere energii, ale má u sebe štěstí, jo, takže, že jo, protože takhle, ten příběh z toho vylejzá. Ona tam má trápení dlouhodobý, má tam nemoc, dohnala, prostě si uhnala z toho nemoc. Ale dej štěstí, jako mě z toho mrazí, on totiž píše, že to sedí na tu mamku, jedná se v nemocnici, on tam je s ním furt a je hrozně vyčerpaná, hrozně to sedí, fajn, takže to ne, jo, furt mě mrazí, ty vogo. Ten člověk. Jo. Ten člověk je ten problém. Aha, a ona je, jako ona je vyčerpaná chudinka. Ale štěstí, dobře to dopadne. Musíš odpojit ze zástupky. Ne, no, co to říkáš? Já se omlouvám. To je, ty jsi cynik. Počkej, já se zapálím. Ne, pardon, sorry, dopadne to nikoho neurazilo. Ne, tak všichni vědí, Všichni vědí, že jsem tady jenom na takový straničky a já tady dělám jeho výklady. Já jsem za tu seriózní tady, že jo? No. Hele, velký pán smrt naděje, no. Ten velký pán, prostě to může být ten člověk, s kterým tam je, a nebo to může být takhle, může to být na tebe, prostě je tady. Je tady někdo, koho si vážíš, velký pán, už jsme říkali, známe to. Nečekaná naděje, vyřešení problémů. Vy to tady prostě máte vidět. Soudce, zloděj, velký pán je tady. Prostě je tady jako osoba. Ona je nemocná, jako nemocná, vyčerpaná, ale jde vám to... To je hezký, jak se zajímáš, jak to máš v hlavě, jako, že ty mám, mě to je pěkný. Jo, Feri, jo, to trápí, jako jo. Tak prostě, ale voják, ať nemusí tě to trápit. Dobře to dopadne. To je hezký, to mám radost. Jo, je, a ty se stal na to štěstí, musím to i na to štěstí. Ty jsi hodnej kluk, teda. No, naděje štěstí, no, no voják, hele, výborně to dopadne, takhle ti to řeknu, jo? Feri je dobrý, proto spolu děláme beaty. No, to je ty. Fajn, fandím. Posíláme pusinku mamince. Jo, pusinku mamince. Dobrý. I tobě, Feri. Hele, dobrý, tak jo, tak já bych to, tohle to si považuji za uzavřený, protože tady není jako pochyb, jo, to prostě dobře dopadne. Tak, kdo byl další? Týpek tady. Týpek. Jo, díky, Feri. Je to, ale nebyl to pure aggression, ale... Jo, no, nebyl ne, tam ještě nebylo. Někdo? Prosím vás, teďko nám řekněte, jestli jsme slíbili... Mohl bych, hele, Filip Douša chtěl. Filip Douša, jsi tady? Filipe, já si kouknu. Ono to tady jde rozkliknout. Tyhle všichni lidi jo. Tady jsou. Takže Filip tady je, tak můžeš klidně začít. Já myslím. Jo, jakože on, že si myslíš, že to byl on. No, to jsi byl tý, kámo. Máš nějaký dotaz? Je něco, co by tě zajímalo, máme 19 minut do konce streamu, a takže... A to švihá, já jsem se nacítila hodně. Ty Feriho znáš, tak jsi to odhadla, co bude on. Jo. My to kalkulujeme, víš co. Hele. Tady byl easy, ale teď tohle týpek to vůbec neznám. Jako, ale chápete jo, o co tady jde. My jsme s těma kartama prostě, my jsme, že jo, nejdřív jsme říkali, ty jo, tak začneme prostě streamovat jako Space Lab, jo. A šli jsme dolů, jakože prostě otázky, odpovědi. No a pak příští jsme říkali, to nás baví jako to, a já říkám, jo, tak já vemu karty, ne. A prdel, jako, začalo to jako prdel. Ale ono se ukazuje, ty vogo, že to normálně funguje, prostě i na dálku, jako jo. No, je to hustý. A že to pomáhá prostě vyřešit sliby, co mě čeká do budoucna a na co si dát pozor. No, jasně, takže uděláme takovej ten... Hele, tohle to zase, vždycky to zapomeneme. Čau, Twitch. Čau, Twitchiku. Sledují nás dva lidi. Nice, to jste vytrvalí a děkujeme, protože vždycky naklopíme, takže vidíte náš stůl. Oni asi koukají na oboje, si myslím. A jinak je jakoby kvalita toho přenosu v pohodě? Neseká se vám to někde? Máš ty bryčoníla, dík? No, dej si. Děkuju. Prosím. Takže jak říkají někde ne, jak říkají Fásko. To říkají v Příbrami, mám pocit. To nás hodně pobavilo, jo. Feri píše, pak mě to překvapilo, jak to sedí. Jeskámo, je to hustý, jako... Co si píš? Já tady na ty věci věřím sám a... Sám si vykládám karty, prostě podle mě tady to je real shit. No to jo, ale je to fakt zvláštní, no. A jako mě tohle to připomnělo to, jak jsme vykládali té naší kočičce, že jo, jak jsme ztratili tu Elišku. No, tak tam taky furt vycházelo, že to bude dobrý. No, furt štěstí šlo do packy, viď. A prostě jako, opravdu se to, ona se ztratila na 9 dní, jako jo. Teď ona má dietu ledvinovou, bere sementru každý večer, jo. Což je takovej cucání pro ní, jo. A na předpis. Cucání.
A takže to, takže ona jakoby je takhle, nesmí jíst nic jinýho a ona se ztratila na 9 dní a my jsme říkali, všechno jsme to prolezli, všechno, prostě nic nikde nebyla, všechno jsme rozlepili letáčky prostě, jo, všechno jsme to na internetu rozhlásili, prostě nikde nebyla, ale karty vyšly, že to bude v pohodě. Já jsem ti podříkal, no, že počkáme, že ty karty řekly, že to bude dobrý a no, že já jsem až tak jako takovýho nerva neměl, že přijde. No já teda mega, protože to je moje jakoby nejmilejší kočka, jo, ona je taková nejmenší prostě. No. A no a ona fakt se vrátila. Najednou kouknu na internet, prostě na Facebook a tam nějaká ženská paní píše na třebichovickým tom, nestratil se někomu koťátko jako kocourek a já úplně, wow, to je naše kočka, jo. 3 minuty předtím to tam napsala, já jsem to zrovna za to. A já jsem tady byl, to bylo třeba 11 večera, já už jsem chtěl jít streamovat a já úplně tíká na oknu, že prostě... Se musí pro ní jet? No, takže jsem naskočil do auta a jel jsem tady asi 200 metrů. No. V noci, že jo? No. No a nic, takže prostě to vyšlo a vyšlo i to po druhý už, i kočce, jo, jako come on, do prčic. Prostě to sedí a kdo tomu nevěří, nevadí, ale my tomu věříme. To je pravda. A sedí to 100% krát. Je to tak? 100% výkladů. Ano, sedí 100%. Sedí, 100%. Není tady nikdo, kdo by napsal, že to je fake shit. Jdu na Filipa, jo? Jo, 16 minut do konce, pojďme rád Filipa Dušu. Já tohle se sklopím. Yes, na Twitchi jsou vidět ty karty zase. No. Společnost ve středu výkladu. Teď to hoď taky plný lidí zase. Je to nějaký společenský. Jako normálně jako i ono i tematicky, každý ten stream je jiný. Ono prostě se pak dá udělat nějaká statistika. Jo? Jde, jo. Tak. Jako to není tak, že by furt vycházely stejný karty. Hele, takže lidi tam mají ženský furt a ty tam máš zase společnost, jo? V prostředku je tam společnost. Tak, je to nějaká společnost oficiální, takže v práci kolektiv nebo něco takového, asi z toho smutnej, není to tam v pohodě. V tom kolektivu. No. Takže, ale karty říkají, neštěstí ve společnosti voják, to znamená, to, co je ve společnosti to špatný, překrývá voják, protože je dobrý a odhání nepříjemnosti, takže se to vyřeší. Dneska jako jste vypohoděný takový, jako jo. Dneska nejsou mě... tady žádný debka, že dneska. Není tady nic zásadního, nebo tak, je to spíš takový, že se ptáte, jako spíš zkusmo, mně přijde. A jako teda, no tak, jako Ferry měl teda asi problém, že jo, dlouhodobě nějaký, ale... Ale tam, a jako mně přijde každý den výklad, každý si žije nějaký svůj příběh, no. No. Hele, takže soudce ve společnosti smutek, takže jsi smutnej. Milenec smutek kvůli bohatství, takže možná, že se tam hádáte kvůli nějakému po nějakým odměnám, penězům a tak, mně přijde, aha, nebo máš prostě nějaký finanční problémy, jo? Ale mně přijde, že to je možná i s tou společností oficiální. Prostě svatba, voják, blasví, ale karty ti říkají, že přichází prostě vyřešení problému. Ale pozor, vlastně i to bohatství je karta nejenom zisku, ale i výhodného zaměstnání, takže to může být v té práci. A říkají karty prostě, jo, takhle. Pardon. Na začátku je dár neštěstí milenec, to znamená něco, ty vole, ty, takhle mně přijde úplně, ježiši, že jsi v práci, kolektiv je tam něco, si dostal nějaký prémie, kolektiv je nasranej prostě, že jsi dostal víc než oni, ale karty ti říkají, jsi toho smutnej, a karty ti říkají, ale prdni se na to, prostě jde ti to do ruky, jo, no, tak prostě jde ti to do ruky, ty si to zasloužíš, protože tady je svatba, voják, bohatství, prostě to ti patří ty prachy. Jo, je to v pořádku a přináší ti to, je to myšlený dobře vůči tobě, nevyčítej si to. Jsi v právu, karty ti říkají, přináší ti to prostě, jo, i to se vyřeší s těma lidma, neštěstí společnost voják, to se s nima vyřeší, oni schladnou hlavy, bude to dobrý. Dar soudce, svatba, ano, ten dar v úřadu přináší svatbu, prostě zlepšení, nejenom sňatek, ale vyřešený příznivý problémů. Takže v pohodě, ježiš, já ráda vykládám takovýhle karty, ty brďo, to je super, žádný kočky. Žádný pejskové, jo, nic neukazuju, to je super. No, ale jsou to takový jako jasný ty výklady. Jo, no, jo, že to ani nemusíš moc vymýšlet, že no, tam ne, prostě ne, je napsaný. Prostě, jo, přicházíte dneska s tím, co se děje s lidma, karty říkají vždycky, no, stojí to za prd, ale je to super. A tady to, jako, to nejsou slabý karty, v tom pozitivní to jsou silný karty, svatba, tu nic nerozhodí, jo. Voják, už tu plemnic, bohatství, příjemný, násobí to pocity jako ještě štěstí a láska a tak dále, a tak dále. Dobře, to dopadne. Nice.
Tak jo, máme do Luštína to spoklad třeba za 3 minuty tady. Protože na mě, protože mě tady už tlačíš a hrneš a říkáš prostě, no rychle časou peníze. A tak já začnu skákat rychle, že jo, ty zrychlíš to pískání a já teda se snažím. Tancuješ, pak tancuješ. Pejsek. Prý, já se nestíhám divit, jo. Já no a takže ty chceš vyložit pure aggression? Filip píše, tohle dost sedí na lidi, se kterými se bavím. A s těma penězma mám poslední dobou strašný problém. No jasně. Tak to je krutý. No, takže to se, se vyřeší všecko. Přines, jako všechno to prostě se to otočí, jako. Když no. Tam byly nějaký to nepříjemnosti. Bude to dobrý, jo? Nice. No tak jdeme na to, pure aggression. Takže jsi hoch, předpokládám. To bude týpek, no. Ano. A prostě máš nějaký dotaz? Tam se takhle. Ono se to trošku líp vykládá, když jakoby vím, ale tak oni se to stejně, že jo, teď jsme se to bavili. Každý stejně řeknou, co chtějí říct. Moje budoucnost je dost nejasná, abych řekl, dobře, tak mě zajímá. Dobře, máme poslední 12 minut, že jo, tu stihneme. Mm-hmm. Tak jo, tak já se nacítím. Pure aggression. Yes, positive vibes only. Tak to jsem rád, protože teď mám obavy z některých věcí, píše Filip Douša. Ne, kámo, neměj. Neměj. Tak si fakt jako nemůžu. Schválně dej vidět, za, až se to nějak můhne. To vidíš. Jsem zvědavý, jako. Dej vidět, i jestli to nebude sedět, jako nás to fakt zajímá. No určitě, ježiši, bez toho by to nebylo ono. No. Tak. Tam jsou jako třeba příklady, jako že já vykládám holčině a ona pak píše, že jako, no to já vlastně to nemůžu říct, abych to vzala energii, nemůžu to říct. Jo, no sorry, prostě různý věci jsou předpovězený a je, jsou to... To fakt jsou, metafyzika až do háje, ty brdio, jako jo. Jsou to prostě věci, které, já nevím, my se tady bavíme, dobrý, jako někdo má někoho v práci často, nebo špatný vztah s lidma kolem, ale tady to jsou věci na fyzických úrovních, prostě. Stejně jako s tím Ferem se nejspíš ukáže, že to fakt dobře dopadne. A tak schválně kdokoliv se vraťte na stream, klidně dodatečně. Napište, jestli vám to sedělo nebo nesedělo. Jsme transparentní, takže my to oceníme. Přesně, to tady především a všichni to vidějí. Nemáme se za to stýdět, všechny ty streamy dáváme i ven na YouTube. Takže kdo máte zájem, mrkněte na to. Uvidíte se v komentářích. Tak, miláčku. Zdravíme, Mirka. Míra Desert. Gang. Týpka zná úplně nejdýl ze všech. Dobrý. Co jsou tady? Dobrý. Aha, zdravíme. Yes. Sorry, já někdy třeba vypadám, že jako ignorují ty lidi, ale já prostě už mě to dát jede, jo? Ne, teď jo. Můžu si takhle pobafnout ještě. Dej si, vůbec se nehoří. Tak. Výborně. Servis. Yes, kámo, zrovna vykládáme karty, sleduj. Sleduj, jak to sedí. Hele, takhle. Já jsem řekla miláčku, mám radost z toho, protože... Smutek je v prostředku. To pořád jako furt do, jako se to snaží vydrápat ze mě, jo? Jo, furt máš sobě kouř. Je to strašný. To se občas stane. Díky, kámo. Paráda. A já tady vykládá karty, kolik třeba 20 výkladů má za sebou a všechny sedí. No a mimo ještě streamy a tak dále. Všechny to potvrdili lidi, kterým bylo vykládáno, takže... Hele, Ryushi. Musím na to jít tady ještě jeden, bych chtěl. Jo, máme 8 minut do konce. Takže, jsi smutný, prostě, ty jsi rozhozený, je tam žárlivost, na Twitchi to je vidět. Žárlivost je vždycky důvěra k omluvám a důvěra k tomu nechat sám sebe rozhodit. Takže ty jsi rozhozený jako blázen, ty jsi to smutný a... Ale jde ti tam štěstí, což je perfektní, takže se mraky se roztrhají. Doma to máš dobrý, musím říct, dům naděje voják. Doma je v řešení problémů, nebo bude to i dobrý. V řešení problémů je tam věrnost, spolehlivost, láska a tak dále. Mám z toho radost. Dům, žárlivost, touha. Pozor, takhle, ale nebylo to vždycky dobrý, protože teda ten smutek jde z toho domu, přes ten smutek láska. Ty prostě doma, jakoby jsi necítil lásku, byl jsi smutnej kvůli lásce. Rodiče? No, je to takový jako, ta láska většinou, že jo, tak v tom klasickém výkladu jako milenecká, ale já si myslím, může být jakákoliv prostě. Teďko, hele, týpek píše, všechno sedí. Nice. Týpek, který mu teď vykládáš. Prostě v domově to bylo takhle, jo, nebylo to vždycky dobrý,
ale bude to dobrý, bude to dobrý. Jako takhle, já bych řekla, jako nebudu kecat prostě, jako já jsem chtěla říct, že mně přijde, že ten vrch jako ustanovil, prostě v tom domově tam je to naděje, vyřešení, jako tam je ten klidný přístav, ale teď se to posralo, jo, takhle bych to řekla úplně. Kvůli jako nějaký lásce, no, je zvláštní. Je rodiče i láska, píše. Tak, no, ale právě děti, voják, štěstí, láska, jo, to jsou vlastně nejsilnější karty, které ty můžeš mít. Je prostě voják, to je odklání nepříjemnosti, strašný ochranitel, štěstí, nejsilnější jako šťastná karta. Prostě v tomhletom pakliku a láska a štěstí, to je prostě to jako, to chceš tohle. Takže to se to pozitivně vyřeší, kámo, skládně dej vidět třeba. Ale ještě nemám to všecko. Jo, sorry, ale dej vidět. On byl prostě rozhozený. Jo. V domově žádlivost touha, tam prostě byl. Ježišmarja, nehádal jste se o tý holce nějaký, jako že dům žádlivost touha, prostě, on byl rozhozený kvůli touze, ta, to, jako, kdo touží po kom a po čem, jako kdyby to nesedělo, jako kdyby, jo takhle, že se možná rodičům nelíbila ta holka. Aha, jasně. Nevím. Nicméně je to jedno, protože ta láska je šťastná, jako ta láska s tou holkou, takhle, ona prostě ta láska se k tobě jako vrátí, jo, ona prostě... Třeba jste tady rozhádaný. I s tátou, tady máš dokonce tatíka, jo, byl se smutný kvůli tátovi, ale je tam naděje, to se vyřeší a ještě i z druhé strany. Ten táta touží po lásce, vyloženě. Táta? No, jo, jako že bys, jako takhle, ty toužíš vlastně po té lásce, asi od těch rodičů, vlastně mně přijde, že tam máte hezký vztahy a teď přistalo něco, prostě, co prostě jako vás rozhodilo, byl si kvůli tomu strašně smutný, ale je to přechodný, protože to je štěstí, láska, voják, ono se to vyjasní, ale ze začátku prostě mohl někdo na někoho udělat blbej dojem a to je prostě, jo, a ty karty říká, je to jedno, prostě nemusíš být smutný. Tak, abych to... Jo, ale ten voják, štěstí, láska, to jsou dneska magnificentní karty. Jo, dneska vycházejí pohodě karty, vždycky to je tak, že ten člověk to má trošku posraný, ale je tam... Z toho vždycky vychází nakonec, že to bude všechno dobrý. Dům, voják, láska, touha, po který dostaneš lásku, po který toužíš, jo? Žádlivost, naděje, štěstí, vdovec, no prostě... Filip Čouša píše, počkat, to vykládáte ještě mě, ne? Protože v tomhle se strašně slyší. No ano, celou dobu do teď už jsem ti to zbalila. Cože, já myslím, že to je na to pure aggression. Jo, aha, ne, kecám. Pane bože, to budu tak vrátit. Kurva, kecám. Já jsem hrozně oblouval. Ne, já si podělal. Ne, já jsem médium, mě nemůžete po mě chtít nějaký rozhodnání. Jak médium? Teď se nám to z PC rozsypalo. Ach jo. Ne, jako pravda je taková, že vykládáme univerzální výklady a každému sedí úplně všechno. Ne, ale je fakt, že oni se tam totiž taky měli takhle, že jo. Proto já říkám, to je divný, to je crazy, že vlastně jako každý ten stream přicházejí lidi, kteří mají podobné problémy a mají podobné výklady. Je to hrozně zvláštní, jako jsou to takový... jako synchronicity nějaký zvláštní, kdyby vás to sem stáhlo, prostě ty, který máte podobný témata. Třeba jsme prostě... Počkej, já kecám a tady ten ho chtěl, který no, tady, to byl. A navíc Míra chtěl taky, ale tebe už asi kámo nestíháme, protože už máme jenom 4 minuty do konce a týpek tady ten chtěl ten ještě před tebou. Jo, ten hund, jsi tady hunde? Asi jo, já se kouknu. Sorry kámo, ale díky, že jsi přišel, každopádně i děkujem všem ostatním, že jste to dali. Teď bude poslední 4-minutový rychlý výklad. Zajímá mě, jestli budu budoucnu šťastný. Další dotaz, opět stejný. Další. Cyrilí. Tak rychle a jo, jdem. To je prostě rychlý výklad na. No. Nevěřil jsem tomu, ale sedí to všechno skoro. Zlepšení bych ocenil, díky moc. Skoro, co tam nesedí? Klidně napiš, jestli ti něco nesedí. Ano. Rádi si poslechnem i kritiku. Tady týpek asi dostává blbej výklad. To je ten Hunt. Jako proč zase vdovec, ale úplně ve stejný tý. Hele, prostě, zase tam jsou ty lidé. Jo, jasně. Hele, jste tady. Není tady nikdo ještě. Není tady nikdo. Právě vašem sledujícím říkáme, že jste začala živé vysílání. Jo, ale už někdo přichází, počkej. Tak,
Týpek tu není. Hele, už je tady. Dobrý, můžem dokončit výklad. Dokončím výklad. Takhle. Prostě takhle. Možná, že se stalo nedorozumění. Možná, že se stalo nedorozumění. Ty jsi podezíral týpka z toho, že chce něco po tvý holce. Přemýšlel nad tím, protože jí třeba obdaroval a ty jsi to špatně si vyložil. Ale prostě přijde mně, že se to vyjasní, že se to mezi váma vyjasní, že on ten chlap je v tom jakoby nevině. Sleba, dopis, myšlenky, vdovec, takhle. Ano, že prostě ty se dozvíš o tom přemýšlení nad tím týpkem, že to vlastně ale je úplně jinak, že to je vyřešení problému, že se vyřešej. Aha, takže to dopadne dobře, fajn. Tohle dopadne dobře, no. Tady je prostě jenom, že se teďko hádají a že on je rozhozený, ale myšlenky svatba tou a milé zdar, tam prostě bylo asi nějaký lehký podezření z jeho strany. Možná, že se chytli, možná, že někoho obvinil. Ale... Možná, že někomu dal někomu přes zubu? Někdo možná... někomu? A? No, haha. No, ale svatý dar, milenka touha. Jako ona, ona potom jako tak netoužila, jako počkej, moment, tady se ještě to je zajímavá takže kombinace. Jako by dostala něco, co úplně tak zasí nechtěla. Tak nerajclo, jako jo. Týpek si myslel, že jí nabaluje ten starý. No, jako by no, touha, počkej, touha. Týpek píše yes, yes. Jo, je to takový hodně konkrétní příklad. To je jako tak... crazy, tohle si prostě nevymyslíme. Ne, nebo nevymyslí, já tady jenom, nebo já si tady jenom tak povídám. Nebo jestli nám chcete dělat radost, ty brďová furt říkáte, že to vychází jenom proto. Jo. Že si myslíte, že jsme nějaký opožděný. Přesně. A že prostě my jsme teda rádi. Jo, díky, že to hrajete s náma, tu hru. Hele, počkej, tadyhle. A je tam smrtné, no tak ne? Ne, ne, ne. Jako kdyby prostě ona vlastně to jako až tak potom netoužila, co vlastně. Jo, takže dobrý, kámo. Hele, asi bych šel, my musíme jít do bazénu. Musíme jít plavat. Tam je takový tobogán. A tak je... Tobogán. Každopádně, sedí ti to, kámo? No, sedí ti to, nebo ne? Tady leze nějaká... Tady to leze hodně, musička. No. Musička. Jak často... Tady jsou streamy, já jsem hodně nestěla. Hele! Aha, jednou týdně třeba. My chceme to totiž vyjednat... Aby to bylo pravidelné. S tím Čau Bábí týmem, aby jsme... Je to dost zmatený, jo? Zmatený? A je to zmatený z naší strany, anebo z toho, co prožíváš ty. Asi z naší strany, viď? Jako, jestli to nedává smysl, co jsme... On by potřeboval ten velký. Ale nějaký prvky určitě? Aha. Asi bys potřeboval víc, no. Každopádně je to možný, že jste se úplně nepotkali. My musíme do bazénu. Mm-hmm. No, tam bylo, že se to k tobě nedostalo, no. Ale třeba já nějaký věci nevím. No tam byl zloděj dopis, jako, že se to k němu nedostalo. No tam bylo, že ta holka, že... No jasně, jak jsi to tam říkala? No, prostě tam bylo, že se k němu nedostalo nějaká zpráva o daru. Aha, zeptej se jí schválně, zeptej se svý holky, jestli dostala třeba něco v poslední době. A dej vidět, jestli to je píčovina... Dej nám klidně vidět. My to klidně veřejně řekneme. Že to nesedělo, nevadí nám to, ale zatím se to nikdy nestalo. No, nemáš vůbec za co, a třeba nějaké věci nevím, ok, zkusím. No dobře, tam to bylo, že máš zloděje u toho, jako u té zprávy, že prostě tě to někdo něco neřek, o daru. A ona, jak to víš? Oh fuck, můj nový telefon. Ty brďo, no brď. Od pana učitele, ne, kecám, teď už si vymýšlím, ale dobrý, hele, my jdem plavat. Čau. Takže se mějte hezky. A díky všem 12 lidem, kdo jste se připojili i tady na ten další stream. Čau. Čauky. Čauky.